Stejně jako Pepa v Survivoru, i já musím udělat životní rozhodnutí. Dneska je ten den. Dneska je ten den, kdy tohle, co si pěstuju, už asi tak 6-7 let, bude muset dolů. Už mě to začíná pomalu srát. Nebudu lhát, to se rýmovalo. Rapper Peter. Takže já jsem teďka u mýho kámoše Lukáše Desutíka. Uvidíme, jak se s tím poradíme. Bude mi trošku smutno a jsem lehce nervózní. Ty má 7 let jsem se dal stříhal, kámo. Šum na to. Let's go, jdeme dělat proměny. Vítám vás v místě na kraji Pardubic v Rýsutkatu u Svítkova. A jdem tady z Peťáka udělat proměnu po 7 letech, co si nechal narůst vlasy, a jdem to trošku změnit. Takhle. Počkej, ať to je vidět. Šum na to. To potom rozpustím, ať to je vidět pořádně. Jesus. Masakr. Máš můj osud v tvých rukách. Ty vole, jo no. Masakr. Masakr. Zalepit hubu, vole. Jo. Stejně ty budeš jít zase bez brejlí, veď? Ať mě to. No asi jo, no. Protože já stejně nic neuvidím. Ok. Pro mě to bude jako překvápko. No tak jo, ty vole. Tak počkej, tak jak to uděláme? Nejdřív vlastně dáme ten cut. No jasně, určitě. A potom... Já bych to chtěl, jako mně se třeba hrozně líbí, že jo, prostě Machine Gun Kelly styl, Yes. jako jak má taky ty krátký, prostě blondětý jako vlasy. Mám ti to super, když tak. A tak pojď. Počkej, tak já si to jenom jsem šel natočit takhle na kameru. Tak let's go. Hra vzadu, hej. Ty vole, tak to je mega divný hochu, vole. Tam nic necítím. No cítím, že tam nic není, no. Cítím to. Já už jako fakt jako se tady to chystám hrozně dlouho a právě kvůli tomu Kellymu, víš co, že ten Kelly mi se ten styl těch vlasů jako líbí. Yes. Jako jsem se dal, jak to bude vypadat na mě, protože to fakt nikdy neměl. Rozumím. Takže jako, ale tak zkusit to jako si, no. A máš fakt dost vlasů, jako Jo. Počkej, ty brýle dám takhle před ten foťák, ne úplně. Ty král, ale jako hele, jako není to vůbec blbý, jakože fakt si budu vypadat tak čurák. Což vypadám, ale s krátkýma vlasama. Není to blbý vůbec, takže fakt jsem si myslel, že budu vypadat tak úplně dement. Vypadám hodně jinak, no, ty vole. To. Tak, můžeš ne? Ty vole, zase no, nastoupá na to, pak si polož nohy normálně. Jo. Ty vole, dobrý no, tak super. Yes. Já jsem z toho stráchu, fakt nebudu... Věřím, jakože... Jo? Jo, po tak dlouhý době víš co, ostříhaný. Ty vole. Čum. Mega. Jen míchej. Gulášek. Jaký to je pocit? Myslím si, že to pálí, vej, ten gulášek. Jo. Ty to budeš dávat všude, nebo jenom nahoru? Jak to uděláš? Ale všude. Dáme to všude asi. Update. Čumte. Vrstva jak blázen. Ty vole, Eminem Novák. Tak schválně. Nice, to tak nějaké všechno. Jo? Tak nice. Nepálí to? Ne, pohodě. Ty píčo, tak to je příjemný, vole, ochu. Veď. Teď bych úplně usnul, vole. Chceš mít rukavice i na ten šampon, protože máš pak fialový jako ruce potom, že to hrozně to, no. Ale jakože dá se to pak vymejt, jakože víš co. Když si budeš dávat zkrátka sprchu, víš co, a zkombinuješ to pak třeba s šamponem, jakoby. Kámo, to je péče. Jo. Pojď.
Ty piče, já jsem úplně bílej. Oh shit. Totální Kelly s brejlema, vole. Ha. To? Saker. Úplně jiný, vole. Tyhle, ten nos byl nejhorší, vole, teda. Kámo, tady to jsem měl 7 let na ksichtě. 7 let na hlavě jsem tady to měl. Doufám, že se vám proměna líbila a já se budu těšit dál na viděnou. Okay. Jak jsem to sehnal, ty vole. Dík moc. Dobře. Díky sem, se zastavte sem. Zarec. Aby to ale jenom nebylo o tom stříhání, tak si dáme nějaký focení. Je docela krásně a mě napadla jedna věc. Já jsem si před nedávnem koupil konečně svůj vysněný objektiv a to je 72 stovka. A jelikož jsem doteď fotil na nejdelší sklo 85, a to sklo bude teďka trošičku nevyužitý, tak mě napadla taková věc, že bych ho jednomu z vás daroval. No a abych si ho ještě trošičku užil, tak mě napadlo, že bych si dal focení dneska právě s tou 85. Je to tenhle oprejskaný objektiv, ale skvělej, slouží pořád parádně. A dneska si dáme focení právě s ním a uvidíte, co se na to dá nafotit. Dáme si nějakou půl hodinku, uvidíme, co stihnu a tak. Uvidíme, co stihneme, tak můžeme jít rovnou na to. V průběhu tohoto videa tak řeknu, jak tenhle objektiv můžete vyhrát, takže musíte sledovat celý video. Musíte sledovat zbytek tohoto celého videa, abyste věděli, jak se k němu dostat. Beru sluchátka a jdem fotit, konečně. Sheriff, if you think I have any qualms about killing this kid, you couldn't be more wrong. Dáme se na chvilinku pauzu. Jdeme si říct o tom, jak tenhle objektiv
získat. Jelikož mám rád focení, rád objevuju nový talenty, rád objevuju nový lidi, tak bych to chtěl dát někomu, kdo je šikovnej a kdo si to zaslouží. Takže pravidla budou úplně následující. Jednoduchý. Pro zapojení do této soutěže tak vám stačí dvě věci. Jedna je dát mi odběr, druhá věc je pod tady to video napsat koment chci objektiv a napište mi za to váš Instagram. Já se kouknu na vaší práci a někoho z vás vyberu. Dáme tomu nějakých 14 dní. Dneska je 22. 6. května oznámím, kdo tohle vyhraje. Hodně štěstí a jdeme pokračovat dál. Jelikož se mi vybilo DJI-ko, tak bych to tady ukončil. Mám tam asi tak 3 top oblíbené fotky dneska, to se mi podařilo. Za mě úplně jako top 1 tak je týpek s basketbalovým míčem ke konci session v podchodu. To je za mě úplně jako nejlepší, co jsem dneska udělal. Další mě baví tady ten týpek, jak jde do potravin. Taková mega cool temná fotka, to se mi hrozně líbí. To se mi líbilo úplně hned, jak jsem mi vyfotil. Na tu jsem se vyloženě počkal. No a třetí moje nejoblíbenější fotka je tady taky paní v podchodu. Dneska to bylo takový podchodní. Dneska se v podchodech zadařilo, tyjo. Tady to se mi moc líbí, to je taky top. Tady bych to ukončil, takže díky za sledování. Už jsem takováhle blondýna, ty vole. Patřím do rodiny McAllisterů. Hele, přeju vám hodně štěstí, ať to vyhrajete nejlepší. Doufám, že se vám to líbilo a vidíme se zase příště. Čus.